Peníze z banky jsme zatím schovali u Paulího. V žádném případě jsme je nemohli hned rozfofrovat a tak jsme se rozhodli, že se u něj na druhý den stavím a vymyslíme nejlepší způsob investice. Měl jsem spoustu nápadů, co s takovou hromadou prachu udělat a byl jsem dost zvědavý na to, jaký plán má Paulí. To hajzlu, co to má kurva znamenat? Paulí, do prdele, Paulí, kurva prachy, kde jsou kurva prachy? Do prdele, jsou pryč. To je snad zlej sen. Pauli? Same, tady je Tom. Pauli, je mrtvej a... Do prdele, já to věděl. Tome, seš ve velkým pruseru. Chtěl jsem Pauliho varovat. Salieri se dozvěděl o té bance a rozhodl se, že už to nemůže tolerovat. Bohužel nestihl jsem to včas. Tome, hele, ty musíš rychle zmizet, teď budou i po tobě. Same, já... Kurva, nevěděl jsem, že to bude takovej pruser. Řekni mi, co mám teď dělat. Co? Nemůžu přece jen tak odejít od Sáry a od dítěte. Tome, pomůžu ti, ale musíme se někde setkat. Teď je to pro tebe skoro všude nebezpečný. Co takhle v městské galerii? Fajn, za chvíli tam přijedu. Hele, já chci ti poděkovat. Víš, Pauli tady leží úplně rozstřílený, nevím na koho jinýho, než na tebe bych se mohl obrátit. Tome, to je v pořádku. Jsem ti dlužnej. Díky, Same. Zdarec lidi, já vás tady vítám u tohohle posledního dílu z Mafie, no a jak jsem slíbil, tak splním, protože dneska vám prozradím to překvápko, který nás čeká. Tak, ale nejprv musíme teda se stavit u toho žlutýho Píta a pak u Lukase, aby nám dal auto. Dobrý, ukradnu si tady tohle silvera, aby jsem měl aspoň nějaký auto, aby se mohl něčím jezdit. Tak, zajdeme k tomu Pítovi, uděláme hned jako první věc, aby jsme měli zbraně, pak zalítneme k Lukasovi, u toho rychle pořešíme auto a pak pojedeme za tím samým do té galerie. Tahle mise bude dobrý masakr, ale furt si tak nějak jako v duchu říkám, že bych to mohl dát na první dobrou, že bych tam jako nemusel nikde skapat, tak se nechám překvapit, jestli to tak bude, dámy a pánové. Skoro jsem si myslel, že těch kapitol v té Mafii jedničce je víc. Ale opravdu jich tam je jenom 20. Což je škoda, protože jako fakt si myslím, že by ta Mafie mohla být klidně trošičku obsáhlejší, nějaký 2-3 kapitolky navíc by vůbec neuškodili. Je policajti. No ale co nás teďka čeká, dámy a pánové, když vlastně dohraju Mafii tuhle tu jedničkovou. Já bych to viděl asi tak, že jelikož máme teď dotočenou jedničkovou Mafii, tak bych navázal rovnou na dvojku. Jo, dobrý, a když už teda se tady o tom bavíme, tak já vám to tajemství propálím. Jedná se o to, že jak jsem točil před 2 rokama, nebo kdy to bylo, tu modovanou klasickou Mafii, tuhle tu, ten český mod, tak se našel týpek, který mi tu hru jako opravil, což jako mimochodem děkuji mega moc, že se našel človíček jako Thompson65, který rozumí modování her a podíval se mi na to. Takže tímto ti ještě jednou děkuji. No a já jdu dovnitř za tím žlutým Pítem teda, no. Výborný, takže teďka nás čeká vlastně Mafie 2, plus teda chci dotočit tu modovanou českou Mafii, protože ta mě hrozně zajímá. Ta byla hodně zajímavá a byla škoda, že mi to padalo, ale to už tady není, dámy a pánové. Tak a my jdeme za tím Pítem. Nazdárek, tak jak se má Paulí? Paulí je mrtvý. Tak to si asi moc dobře nemá. Jak ho tak znám, určitě si to před posledním soudem pěkně posral. Jestli teda ovšem byl katolickýho vyznání. Asi vám ta vaše akce moc nevyšla, co? Vypadá to tak. No tak to asi budeš potřebovat nějaký zbraně, aby ses mohl pomstit, co? Vidím, že nikdy neopomeneš v obchodní stránku věci. Samozřejmě, to by byla velká chyba. Tak mi ukaž, co máš. No, takže toho Colta nepotřebuju, beru si klasika Thompson, beru si Colta a beru si Magnum. To je prostě osvědčená klasika. Díky. Tady máš pravdu. Děkuju uctivě a ať ti ta pomsta pěkně vyjde, Paulí si to zaslouží. Super, takže máme zbraně pošéfený, teď musíme vlítnout rychle za tím Lukasem.
aby nám dal tu nejrychlejší káru, co můžeme mít aktuálně a nejlepší. I když jako popravdě neplánuju dál jakoby tu mafii tak nějak jako hrát, takže mi to auto je úplně k ničemu, jo, popravdě od toho Lukase, ale přeci jenom aspoň pro tuhle misi si ho vemu. Nevošidím se o to jedno auto, který můžeme dostat, to by byla velká chyba. Když už to auto můžeme mít, tak si ho vezmeme. No hele, už jsme tady, tak a teď se dozvím, co mi dá za auto. A já mám takový pocit, že to bude zase nějaký ten žlutý Thor nebo tak něco, akorát, že bude malinko rychlejší a výkonnější než ten, co jsme dostali předtím v tom Oak Hillu. Ale nejsem si tím úplně jistý, takže jdeme za Lukasem, ten nám řekne víc. A tady žádný auto tady nevidím, takže si myslím, že bychom měli dostat tam to. Ahoj Tome, vypadáš nějak sešle? To taky jsem a mám proto zatraceně dobrý důvod. Co se stalo? Na tom teď nezáleží. Hele, potřebuji nějaký dobrý auto, Lukasi. Věděl bych o jednom. Výborně. Co budeš dneska potřebovat? Potřeboval bych zjistit, kde se schovává jeden chlápek. Dluží spoustě lidem strašný peníze. No a já jsem bohužel jeden z nich. A jak ho mám najít? Jedna kurvička, co je do něj zamilovaná, mu prej nosí jídlo a věci, ale zatím nikdo nepřišel na to kam. Mohl bys ji zkusit stopovat a zjistit, kde se schovává? Já si pak za tím parchantem zajdu a vyřídím si to s ním. Kde ta holka dělá? Pracuje v tom samém hotelu, který si tenkrát ve 32. vyhodil do vzduchu. Když si tam na ní počkáš, určitě tě k němu zavede. A pak? Až zajde do domu, vrať se a jen mi řekni, kam šla. Okej. No, takže teďka tady máme pro následovačku, sledovačku. Budeme sledovat jednu dívku a uvidíme, kam nás zavede. Ne, promiň. Já nechtěl Lukasi, omlouvám se. Já jsem fakt nechtěl, doufám, že nejsiš na mě nasranej. Ne, dobrý, nejsi nasranej, je to v pohodě. Jo, takže teď jdeme do toho hotelu Corleone, ano. Jestli to říkám správně. Tak jako tuším, že jde k tomu kostelu v downtownu, jo. Takhle tady hodím drifťana, zaparkuju. Jo, to je přesně on, čo. Tady týpka trošku blokuju, ale to nevadí, musím počkat, až půjde ta... A už jde. Už jde blondýnka, tak musíme pozorovat blondýnku, dámy a pánové. Kam nás ta blondýnka zavede? Tahle šnečí rychlost mě ty vole jednou zabije, protože... to trvá to týden toto. Protože mám takovej lehký pocit, že když pojedeme přímo za ní, tak si nás jakoby může všimnout, víš co. A nemusí zajít nutně za tím týpkem, takže i když jako v realitě, když se podíváš prázdná ulice a za tebou jede takhle jako pomalý auto, nebo pomalu za tebou jede auto, tak ti to asi jako dojde, víš co, co se děje. Sakra, kde je ta fuchtle? Jo, tady je, je to dobrý. Ještě mi neutekla. Si musím takhle najet, abych ji viděl. A pak si jenom počkám, až půjde kolem kostela, tak to vezmu tady do té uličky a pak kolem kostela, yes. No hele, už je u kostela, tak já pomalinku jedu. Pomalinku vyrážím, ale nemusím pospíchat, takže pěkně pohodička. Tohle pomalá šnečí rychlost by mi měla stačit. Tady to vezmu teda doprava, ano. Sakra, on není ani point na mapě, jakože bych třeba jako viděl. Co, kdyby byl point na mapě, nebo na té minimapě, tak aspoň vidím, jestli už třeba přešla silnici, nebo tak, aspoň zhruba vidím, kde je. I když to je celkem na prd, ale to nevadí, každopádně už je skoro tam. Už se blíží k tomu, hotelu, baráku, nevím, co to je. Tak už jenom musím počkat, až zaleze dovnitř a pak je zpátky k Lukasovi, aby nám dal lokaci na káru, pojedeme si počořit káru a pojedeme za tím samem do toho muzea. No hele, ona už je tady. Jo, teď už můžu jet rovnou k Lukasovi. Vypadá to, že jsem na to kápnul. Jako nevím, proč mi to píše, že můžu navštívit žlutýho Píta, když už jsem u něj byl. A teď jedu teda k tomu Lukasovi, no. Já doufám, že mě to nebude tak nějak extra, jakože... haldit dál ten žlutej Pít, že to tam je jenom prostě nějakým stylem glitchnutý. No, to nevadí, když tak to budu muset mimo kameru odehrát ještě jednou a pak to tam prostřihnout, no. Ale mám takový pocit, že by nás to nemuselo za toho žlutýho Píta jakoby poslat někam, jestli mi rozumíte. Já našel jsem tě, Lukasi. Bydlí v downtownu na rohu v ulici nad kostelem. Výborně. Určitě tě neviděla. Určitě ne. A teď to auto. Jasně. Víš, kde je ve městě autobazar? Myslíš nahoře u čínský čtvrti? Správně. Tak tam ho najdeš. Vylepšená verze jedinýho sportáku s náhonem na přední. A v čem je lepší než ten starý? Výkon, hochu. Má skoro o polovinu lepší akceleraci. I když na první pohled vypadá skoro stejně. Ale až si pro něj půjdeš, dávej si bacha.
To auto není na prodej, patří majiteli toho bazaru a má tam na hlídání pěkně ostrý psy. To snad zvládnu. Oho, tak jo, je to přesně Thor. Říkal jsem to správně, ale spíš co mě tady jako deprimuje, je ten nápis, že můžu navštívit žlutýho Píta. Já furt doufám v to, že až dojedu do té galerie, že to tam jako všechno bude v pohodě. Že mě to nepošle za tím žlutým Pítem, protože jestli jo, tak to bude těžký jako, těžký skem tohle. Paráda, policajtů jsem se zbavil, takže teď mu můžu dát pryč ten omezováč. Ups. Dobrý, ale furt mám plný životy, ještě jsem neklesnul ani o jeden. Takže ještě furt se do galerie dokážu dostat s plnýma životama, to je paráda. Co víc si přát? No, do prkínka dubovýho, a už ho po mě. Já potřebuji někam poslat. Někam napasovat. Napasovat, nafasovat, do zdi třeba. Úplně ideální. Přímo ideální stav toto. Tak, hele, teď se tam trošku přibrzdili, zpomalili. To bych jim mohl ujet. Pak to tam zaparkuju u toho autobazaru a rychle vystoupím a nemuseli by si mě všimnout. Jen doufám, že mezi tím nestihnou vyhlásit pátrání nebo tak něco, to by bylo jediný, či by mě dokázali fakt opravdu nastát. Pane bože, pozor! Jedou nebo nejedou? Jo, jedou. Dobře, fajn. Tak já počkám, až teda jako odjedou pryč. Ty vole, ještě pátrání? Jak to mají úplně rozšrotovaný. Kluci, co jste kde prováděli, že to máte tak rozbité? To vypadá, jako by vás někdo nabral normálně. Ale pán policajt, co tam děláte v tom autě? Tak, policajti už teda po mně nejdou, tak já budu muset přeparkovat auto. Jak jim to hulí. Teď mě zajímá, kam pojedou ty košťata. Nikam? Opravdu? Ale já se tam potřebuju dostat, pán policajt. Dobře, tak to uděláme po svém. Halo, pán policajt? Ještě jeden? Hotovo? Ještě tamhle? Hotovo? Tak, tady už žádný policajti nejsou. Tak, teď tady musím na ty psiska, ty musím tady jako se jich zbavit, takhle, trochu je uspat, dát jim uspávací šipečku. Uspávací šipečku z tom psna, paráda. Už by mohli být všechny mrtví. Tady byly jenom 4, to je pohoda. Tady tohle je to auto, co si můžeme ukrást, jo. Bereme auto a jedeme za tím samým do té galerie. A teď doufám, že tady nebude problém s tím, že se mám stavit u žlutýho Píta. A jestli jo, tak to bude pěkně v háji. Hele, já to vezmu tady tudy, tunelem a pak furt rovně na Central Island. Jedem, drifty tady. Jo, ale tohle auto je fakt jako jiný level. Úplně fičák, hele, to jede, fičí. Jo, tak s tím policajtům jedem úplně v pohodě. Ne. Jo, už jsem ho viděl, že to do mě pošle. Jehle, policajti. Já jsem projel tak rychle, že si mě ani nevšimli. No hele, a už jsme u té galerie skoro. Počkej, co to tady je za auta? Tady byl Bruno Speedster zaparkovaný a tamhle je Trautenberg. Hej, ty vole, a obě dvě auta jsou jakoby naše. Tak jsem si nikdy třeba nevšiml, že tady stojí. No, my už jsme u té galerie, no, takže jdeme tam dáma, pánové. Vlítneme tam a bude rošambo. Tak, a teď otázka. Dám to na první dobrou nebo ne? Nehejbej se, parchante! A do prdele. Překvapení. Nehledal jsi u Paulího náhodou tohle. Co to má znamenat, Same? Myslel jsem, že tu budeme sami. Situace se změnila, Tome. Musel jsem se rozhodnout, na čí stranu se postavím.
A promiň mi to, ale postavit se na tvoji stranu, to by byla skoro sebevražda. Takhle to bude jenom vražda. Takže Paulího si zabil ty? No, spíš jsem mu jen zprostředkoval smrt. Stejně jako to udělám v tvém případě. Jak dneska sršíš vtipem, tak tě ještě neznám. To víš, mám dobrou náladu. Věci pěkně vycházejí, našel jsem balík peněz. Aha, zabíjení kamarádu je asi velká zábava. Mám chuť to taky zkusit. Není to špatné, ale ty už to asi nestihneš. Nikdy není pozdě začít. Ty už v sobě nemáš ani kousek cti? Čest je irelevantní. Tohle je obchod. A vy jste významně porušili jeho nepsaná pravidla. Ty dokonce několikrát, Tome. Možná, že cítím nějakou lítost, ale ta do obchodu nepatří. Zatím jsem si nevšiml, že bych rodině čímkoliv způsobil problémy. Opravdu? Ty jsi dělal, co jsi chtěl, Tome. Nezabil jsi Franka, nechal jsi jít tu děvku a pak ta banka. Ty si nesmíš dělat, na co pomyslíš, protože nic nevíš. Nechápeš celkové důsledky svých činů. Myslet má don. Ty jsi nikdy nebyl velký myslitel, takže ty to asi potřebuješ. Já mám ale i vlastní pocity a vlastní názory. Názor Dona Salieriho je, že kvůli tvým pocitům nepůjde na starý kolena sedět do kriminálu. A já se s tímhle názorem plně ztotožňuju. Don Salieri tě měl opravdu rád, Tome. A já docela taky. Ale pobrečíme si spolu až na pohřbu. Jsi chudák, Same. Lituju tě. Ale jsem živej. Škoda, že už si těch peněz neužiješ. Ale neboj se, něco z toho dáme Sáře. Svobodné matky to dnes nemají lehké. Don se o ni postará. Není to takový nelida, jak si myslíš. Zbohem, Tome. Jsem rád, že jsem tě poznal. Postarejte se o něho, chlapci. A ať se moc netrápí, je to můj přítel. No, a už se tady začíná. Začínají fajty. Tak a teď odkud přijdou? Tamhle, dobrý, pohoda. Jenom bych nesměl být tak levej a musel bych je taky trefit. Ale dobrý, v pohodě, oni se netrefěj! Tak teď jsem to zařekl. Co tady máš za zbraň? Halo? Kde seš? Tamhle seš, už tě vidím. Tak, výborně, jde dole. Já bych měl někde přistát granát a teď jako vůbec nevím kde. Možná jsem špatně. Ne, musím jít dobře. Tohle musí být 100% dobrá cesta. Mám pocit, že tady... Není? Dobře, tak bude tady až. No jo, tamhle mučí mi prdel. Ten kouká tady, hele, furt mám plný životy, to je pohodička. Nemáš třeba Thompsona? Ne, nemáš Thompsona, máš tady akorát, co to máš pampu. Ten celkem k ničemu. No, tady nikdo není. Jo, tamhle je, pozor, je. Takže ty tady musím vyklepat. Jo, ono jich je tady najednou docela hodně teda. Sakra, kolik jich tady je. Paráda. Nemá tady někdo Thompsona třeba? Jo, jeden tady je. Ale mám... Já jsem ten granát vůbec nes... Jako tak to si děláš? Ze mě snad srandu, ne? Kde seš? No tak pojď. Polez. Tohle není dobrý, to jsem si myslel, že teda jako mi to půjde líp, dámy a pánové. Jak vidím, chlapci tě poněkud podcenili, Tome. No, doufám, že teď už budou chytřejší. A hoši, dávejte pozor, ať nic nerozbijete. Je tu spoustu krásných a cenných věcí. Já ti dám, že podcenili, ale já nemám náboje, nebo náboje mám, ale já nemám životy, pomoc. Není tady někde lékárna, potřebuji lékárničku. Jako fakt tady nikde není vůbec žádná lékárna, jo.
Mám takový strach, že tady na mě vyběhnou, že mě vyrašujou a jsem dead. Ne? No jasně, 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 hele, už mám jenom 21 životů. Jo, počkej, on je tamhle nahoře, tak počkej, to je změna, změna. Rád by bylo ideální ho trefit teda. Kde je? Mám pocit, že to teďka nakoupím. To nebyl jenom pocit. Sakra, kolik jich tady je? Oni tam jsou tak úplně špatně vlezlí, že já kdybych vylez nahoru, tak ji hnedka nakoupím. Jenomže s těma low HPčkama tady jako nic moc nezmůžu. Tak ukaž mi tu kebulu. Ukaž mi tu kebulu. Kolik mám? 37 životů, to by mohlo být dobrý. Paráda. Ještě někde jsem tady ale slyšel někoho jako šutit. Nemůžu dostat vykropeno, když jako vylezu nahoru třeba? Ne, ne. Můžu. Už ho vidím, tamhle je. Ještě někde někdo? Halo? Thompson? Paráda. Tady není, ok. Oh, hele, tamhle je. Už ho vidím. Tak. Ještě někde nějaký? Halo? Pokud se nepletu, tady by se někde měli otevřít dveře. Teď mi řekni, který to jsou. Kde je? Kde je? Někde tady šutil. No, tak teď mi řekni, kde je. Halo? Já jsem normálně asi úplně slepej a levej a všechno dohromady. Jo, tamhle je. Ne, on mě trefil, já už mám jenom 7 životů. Tak to za chvíli ani tak 7 mít nebudu. Přebít? Jo, je tam. Já jsem si to myslel, že tam bude. Ne. Zalez. Ať tě to ani nenapadne. Ani to neskoušej, frajere. Hodila by se mi lékárnička. Není tady někde lékárna? Haló? Není tady někdo? Haló? Tady není. Tady. Taky nikdo není. Haló? Dobře, fajn. Tak to vemu tudy. Tady nikdo není. Haló? Taky ne, fajn. A tady už by mohli být. Nejsou. Tak kde jsou? Tak tady budou. Jo, tamhle jsou. Ten měl luparu, nebo co to měl? Mohlo bolet? Ještě, že jsem si ho všimnul, druhý už tady není. No to víš, že to byla lupara. Joj, tak tohle bylo těsný. Toho jsem si fakt všiml až úplně na tu poslední chvíli, na tu nejvíc poslední chvíli, co jsem vůbec mohl. Same? To není sam. Ne! Výborně, dámy a pánové, už jsem zase tady. Mám trošku víc životu než předtím. Zdravě, jestli dostanu vykropeno, nebo ne. Same? Tak, hele, ty jsou dole, pohoda. Já bych to možná zkusil vzít tady tou levou stranu, jestli náhodou tady někde někdo není. Je, hele, sleduj, je tam, vidíš ho? Hotovo, už tam není. Vybaveno, pohodička, parádička. Hele, Thompsony, pobereme. Potřebujeme náboje. Čím víc nábojů, tím víc Adidas. A tím, čím víc Adidas, tím víc jsme krytí. Tak, super, hele, tady nikdo není. Můžeme jít. Tady už jsem byl, že je tady někdo mrtvý. Jo, počkej, já už vím, kde jsem. Jale, lékárnička. Ne. Ups. Ho, mě bouchnul granát za řití. A vůbec nic mi to neudělalo, jako fakt.
Okej. Dobře, očividně jsem našel chybu v mafii. Tak a teď mi řekni, kde je ten další. Tady někde ještě někdo musí 100% být. To není jen tak. Jo, moment. To je konec. Tady musíme odkropit toho sama. Tak kde je? Tady už se jenom budu nahánět s tím samem do kolečka, podle mě ne. Ale nějak ho tady nikde nevidím teda. Vypadá to, že si svoje nový parťáky podcenil. Možná ses přeci jenom měl přidat na jinou stranu. Ještě není všemu konec, Tome. Všechno není tak, jak to vypadá, Same. Salieri nás taky podved. O čem to mluvíš? Málem jsme všichni zařvali kvůli těm blbým doutníkům. Ale to, že celá ta riskantní akce je kvůli zásilce diamantů ukrytých mezi doutníkama, to už si Don nechal pro sebe. A to jen proto, aby nám nemusel vyplatit tak vysoký podíl. Tak si chtěl Pauli trochu přivydělat, když zjistil, že nás Salieri podvádí. On mi o těch diamantech řekl, Tome. Tehdy chtěl jenom utajit, že je má, aby se nerozkřiklo, odkud jsou. Navíc diamanty nemají nic společného s tím, že si nezabil Franka, který porušil omertu. A to je daleko horší, Tome. Jak vůbec víš, že jsem Franka nezabil? Za všechno může ta děvka, co si nechal běžet. Ty jsi úplnej lidumil. Nedávno se vrátila do města a my jsme ji náhodou našli. Do prdele. To víš, nemůžeš se spolíhat na slovo ženský. I když chápu, že to není jednoduchý zabít přítelkyni svojí ženy, musel jsem to udělat za tebe. Taky mě prosila a brečela. No a jak jsme zjistili, že na tebe není spoleh, trochu jsme si tě proklepli a přišli jsme na Franka. Same, opravdu si myslíš, že to všechno musí skončit takhle? Ještě máme šanci. Teď už není cesty zpět, Tome, je mi líto. Dobře, není cesty zpět, tak fajn, tak teď dostaneš vykropeno, pokud teda nedostanu vykropeno já. Ne. Jo, teď už ho jenom ho uklikat, musím, dopr! Tyjo, z 97 života jsem to nedal, jako fakt. Ne, aj, ale tak co to je, počkej, aby bylo ideální počkat si, až bude přebíjet možná, ne, hele, teď ho uklikám 100%. Už utek? Tak já jdu na něj. Ještě si radši přebiju a běžím na něj. Tak kde seš ty, Loizo? Jo, tady bude. Tak poles. Zase stejná situace, Tome. Zase se nemůžeš rozhodnout. Do prdele. Jo. Ale oni tě stejně dostanou. Salieri tě dostane. Stal se z tebe zrádce. Jsi nebezpečný. A Salieri by si nemohl být jistý, že jsi mu odpustil Paulího smrt. Budeš se muset furt skrývat, jakož
štvanec. Jednou tě stejně dostanou. Jako Franka. Oni ho našli. Jenom si mu prodloužil život, ale nakonec ho stejně našli. A Frank, to byl Donův jedinej opravdovej přítel. Přátelství je sračka. Takže zase vy, kdo zničil sbírku obrazů za pár milionů dolarů? Neměl jsem to zrovna v plánu, ale nějak se to vyvrbilo. A jinak to je všechno? Potom jsem se rychle vytratil. Nebyla to sranda, protože jsem to nakoupil, ale dokázal jsem to. Vzal jsem ženu a dceru a okamžitě jsme odjeli na venkov. Sam měl pravdu, jestli si dali práci najít Franka v Evropě, pomstit se mu skoro 5 let po tom, co zmizel. Tak mě taky nenechají jen tak odejít, když jsem je zradil. A vy jste tedy ochoten všechno to, co jste mi teď řekl, vypovědět před soudem a svědčit proti všem těmto mužům? Nemyslíte, že potom pro vás bude situace ještě horší? To, co se chystáte udělat tentokrát, není zrada. To je velezrada. Pokud budou ty lidi ve vězení, nebo pokud možno v celách smrti, nebudou se mi moc pomstít líp, než když jsou na svobodě. Jsem ochotnej proti nim svědčit, když mi zajistíte ochranu a po procesu novou identitu pro mě, moji ženu i dceru. Pokud se nám tohle podaří dokončit, bude to největší soudní proces, co tahle země zažila. Myslím, že vaše nabídka vypadá zajímavě. Nevím, jestli je morální pomáhat někomu jako vy, ale myslím, že výsledný efekt za to stojí. Myslím, že vám pomůžeme. Vyšlo to. Až do soudního procesu jsem seděl v celé a sepisoval svědectví proti lidem, se kterými jsem se 10 let přátelil a pracoval. Soudní proces byl gigantický a způsobil ohromný poprask v celé zemi. Salieri dostal do životí, některý zabijáci šli na elektrický křeslo. Nejnižší rozsudek byl 8 let pro ty nejmenší ryby. Po celou dobu procesu jsem byl uzavřený v malý cele na tajném místě a nesměl ke mně skoro nikdo. Po celou tu dobu jsem neviděl ani Sáru, ani svou holčičku. Ale nakonec se to vyplatilo. Norman zajistil, abych dostal novou identitu, přestěhovali jsme se na druhý konec Ameriky a já jsem dostal práci řidiče v jedné malé firmě. Prostě jsem začal úplně nový život. Idylku nám zkazila jenom válka, ale nakonec jsme i tohle hořký období přečkali živí a zdraví. Pan Angelo? Prosím? Pozdravuje vás pan Salieri. Víte, svět se neřídí zákonama na papírech. Svět řídí lidi. Některý podle zákonů, jiný ne. Záleží na každém podělaném jednotlivci, jaký jeho svět bude, jaký si ho udělá. A taky musíte mít zatracený štěstí, aby vám z něj někdo jiný neudělal peklo. Zkrátka, není to tak jednoduchý, jak vám tvrdějí ve škole. Rozhodně dobrý mít pevný zásady a držet se jich. V manželství, v kriminále, ve válce, prostě vždycky a všude. Já jsem to docela posral. Ale ani Paulí a Sam si moc nepomohli. Chtěli jsme mít lepší život, ale nakonec jsme skončili mnohem hůř než většina lidí. Víte, myslím, že důležitý je udržet ve věcech nějakou rovnováhu, nějakou míru. Jo, rovnováhu, to je lepší, to je to správné slovo. Protože ten, kdo chce příliš moc, může ztratit úplně všechno. A kdo chce za zvod života moc málo, nemusí dostat vůbec nic.
No a to by bylo z jedničkový mafie všechno, dámy a pánové. Takže pokud se vám videjko série líbily, nezapomeňte tam nabouchat lajky, nezapomeňte tam nabouchat komenty, nezapomeňte tam nabouchat tyho odběry, kdo nemáte. No a já se na vás budu těšit u pokračování z mafie s českým módem a taky u mafie dvojky, dámy a pánové. Takže si mějte hezky a zatím zdarec.